Perché sì, che è corretto, ma ecco, non ricordate. Dunque. Ty pringlesky jsou fakt hnus. Jsou prostě nějaký, je to příchuť sůl a ocet, ale no, protože mám na ně chuť. Ty vole, Niko! Je 19.04. Je 19.04. 19.00 začínají večeře, čekám na ně, než se vyprdelej. Tu by byl můj make-up, mám takhle trdol. Točím. Jdem na večeři. Je ta pizza dobrá? Je taková hodně jako těstová, ale... No, jasně. Tady toho máš strašně moc. Pyžámko je hrozně roztomilý, dávala jsem ho na stories, že mám takové ty kraťásky a takové ty boty. A právě jdeme hrát jak se jmenuje? Cheeseburger. Kámen, nůžky, papír, teď. Prdele. Hey guys. Já jsem s váma dneska ještě nějak jako úplně nemluvila, takže teďka je 21. Doufám, že to ještě stihnu. Jo. A je 5. února. Dneska jsme přiletěli jsme asi v 11.30, něco takového. Let byl v pohodě, já jsem se úplně bála před tím letem, že nevím, mám vždycky takový stresy, že to jako spadne. No a jsme teda na Tenerife v Adeje. Myslím, že teda jo. Chtěli jsme jít autobusem do toho hotelu, jako z letiště, ale bylo tam hrozný chaos. Prostě všichni lidi, co jeli třeba na to stejné místo jako my, tak tam nalezli úplně všichni z toho letiště. Takže jsme čekali třeba na další, třetí, čtvrtý, pátý bus. To furt prostě bylo zaplněný, takže jsme si pak vzali taxíka. A pan byl v pohodě, jako nastoupili jsme, teď on vyjel a on začal extrémně chrchlat. A mě ty vole, no to si už prdel. No ale jenom v pohodě. Ten hotel je takový trošku low cost. Ale v klidu, ježišmarja. A v tom hotelu je prostě 90% jako důchodců. A to není moc vajno, protože tak jako smrdí těma důchodce. Čas na storytime. Jsem dávala už na TikTok, takže asi nejspíš jako víte, o co jde. Ležela jsem na lehátku a prostě tady je fakt jako, tady jsou fakt jako jenom důchodci, jsou tady třeba dvě rodiny s dětma, tak jako celý, a pak nějaký třeba nějaký mladý pár. Ležím na lehátku, v pohodě, spala jsem třeba půl hoďky, pak se zvednu, měla jsem na své plavky, jo. Zvednu se a hrozně mi svítilo jako sluníčko do obličeje, tak jsem chtěla, že jsme vedle toho lehátka měli ten sluneční, tak jsem ho chtěla roztáhnout. Ale teď prostě, jak vidíš jako i pod sebe, tak jsem najednou viděla, že jedno prso mám prostě venku a to druhý je ale jako zakrytý těma plavkama, takže jsem tam měla vlastně jako takhle posunutý ty plavky a takhle jsem měla venku jedno prso a teď nějaký dědek tam seděl a on úplně. Takhle se koukal. Ty vole, tak trapně mi nikdy nebylo, bylo to extrémně nepříjemné. Doufám, že už ho tady nikdy neuvidím a ty vole, to bylo strašný, hrozný to bylo.
nic vidět, Niky, ona je tma. Takže, jdeme se podívat ke venku. No nevypadá moc, že by bylo teplo, ale... Tak, jelikož moje pleť vypadá teďka takhle, jak vypadá, tak potom večer použiju tohle tu rose mask od Fresh. Jsem vám to ukazovala v minulém vlogu. A teďka si dám jenom tenhle ten krémík, ten je taky od Fresh. Je to celá sada, dávala jsem to do toho minulého vlogu, ve kterém jsem říkala, to je z toho Victoria's Secret. A tenhle ten krém mi fakt pomáhá, je hrozně super, je hydratující. Tak mi fakt hrozně mi vyhovuje. Mamce třeba jsem ho kupovala mamce, že to mělo být jako původně dárek pro mamku, vybírali jsme to starášem a udělali obrovskou vyrážku na obličej, takže mi ho dala a mě extrémně vyhovuje, takže aspoň něco. A namažu se, čistím se zuby, půjdem na snídani a pak půjdem na pláž. A ještě vám potom ukážu jeden produkt, co si furt dávám do koutku, do vnitřního koutku, protože jsou taky třpytky, jsou od Nyxu. A furt mi píše ta, odkud je mám, že jsou úplně skvělý, jsou skvělý, hlavně vydrží extrémně dlouho, takže vám hnedka ukážu. To hodíš? Tvo, já to natáčím a ty to otevřeš. No, to nestíhám. Ještě jsem si dala kapčo, vypadá docela v pohodě, jakože tam je i pěna. Nikčo má z Nutellu, táta má džus, táta si dala nějaký kafe, kde prostě není mlíko. A mamka z Nutellu. Teď. Jdeme na pokoj. Tady je mamka. Tady je syna. Dneska v plánu je... Co? Půjdeme na pláž. Půjdeme na pláž. Tam si možná zahraje minigolf. A zítra půjdeme do Siam Parku. Můžeš to natáčet normálně? Do Siam Parku, což je takový park. A... No. A potom... A to je prostě jako tobogány tam jsou, to je prostě druhý největší akvapark na světě, v Evropě. A teď bychom se taky kina zeptat v angličtině na auto. Na ploty. Jestli se to můžeme půjčet. Litra bude, jo, litra bez jasný. Jo. Někdy už to vypije. Ale tam pod mrakem nás vypadá. Mám tě ráda, Kiki. Kiki, já teďka mluvím v angličtině. Říkám, já už to nenatáčím, ale já to chci natáčet. Musím se ohlet nohy. Já na to nemám energii, jestli ty nohy oholit. Jo, já si vlastně jsem... Večeři, já jsem si udělala make-up, už jsem trochu opálená, je to úplně skvělý, prostě, když jsi opálená, máš takovou jako barvu už, tak, a nejsi úplně světlá jak stěna, tak, nebo přijde mi, že jsem takhle vždycky, že to vypadá jako, že ta kůže vypadá zdravější a nepotřebuješ si dávat ani make-up, takže jsem strašně šťastná, že se zase opálím a už se těším na léto, až budu úplně zase jako opálená a tak. O, dneska jsem se docela spálila a už jsme na večeři, já jdeme vám s Niky udělat, mám úplně extrémně spálený nohy, když jsem si nám dávala ty boty. Myslela jsem, že chcípnu bolestí. Mám úplně bílý chodidla a pak mám červený nohy. Chceme s Niky dát taste test tady z těch wannabe... Pytal. Takový ty jako závitky nějaký, no. Takže, no tak ale tohle budou taky pro mě nějaký druhý závitku. No a já jsem si dala hranolky, nějaký gyros, pizzu, něco zdravějšího k tomu, že jo? A takhle no. A kolu tady pijem. Jdeš si prdel? Chudná už. Test. To je brambora. Je no. To je poděl. Takže,
Jestli tady někdy budete, tak si dejte tohle. Chutná to jako spálený popcorn, ale dobrý. Pak jsem si teda dala tyhle ty koblížky. Tohle to chutná jako takový ty, kde se dají koupit v Lidlu? V Lidlu nebo v Tesku, v Penny, kdekoliv. A je to plněný zmrzlinou, ale tohle je nějakým krémem, ale je to taky moc dobrý. To je nějaký brownie a to je taky moc fajn. A tohle je žlutý melon, protože oni tady ten růžový moc nemají vůbec. Oni tady spíš jedou tenhle ten žlutý, no. Stříhám ten vlog a jenom jsem vám chtěla dát takový menší jako objasnění pro ty záběry z toho Siam Parku, co se týče jako pandemie. Protože to nebylo moc příjemný, ale teda ze začátku, když přijdete, nebo když jste u toho vstupu do toho Siam Parku, tak vám změří teplotu a pokud je všechno v pohodě, tak vás tam pustí. A potom tam musíte celou dobu nosit roušku. Musíte nosit roušku, když jste mezi lidma, když čekáte ve frontě. A když potom sjíždíte tu atrakci, ten tobogán, tak si to jako můžete dát na ruku, nebo si to prostě dáte jako na krk, pod bradu. Ale jinak prostě všude tam tu roušku musíte nosit. Je jasný, že spousta lidí to tam prostě nedodržuje, protože je to nepříjemné, když je ta rouška potom mokrá, musíš to mít na tom obličeji. Je to úplně stupiní, takže to tam prostě spousta lidí nemělo. Maximálně vás tam někdo prostě okřikne, že máš mít roušku, ale stejně jste tam museli mít potvrzení jako o tom, že máte nějaký očkování nebo takhle něco, takže nevím, přišlo mi to úplně zbytečný. Tam tu roušku mít, navíc pak když byla mokrá, tak to bylo takový hrozně nechutný. Ale to bylo asi tak nějak všechno. Ještě jsem chtěla říct, že mě hrozně mrzí, že jsem si nevzala to GoPro, protože jsem tam natáčela na mobil, který jsem si tam potom jako dala do krytu, který jsem si tam koupila, takže si tam když tak můžete taky koupit ten kryt. Byl v pohodě, jako fungoval dobře, takže ho můžu doporučit. Stál asi 7 euro, to tam ještě všechno říkám. A asi tak, no, moc jsem tam jako nenatáčela, protože jsem neměla to GoPro, což mě hrozně mrzí, ale třeba někdy příště. A jinak se můžete podívat, když tak jako na YouTube, na různý záběry od dalších jako YouTuberů, co tam, nebo nějakých vlogerů, co tam natáčeli. Přímo třeba videa z těch atrakcí, takže jich spousta, takže se určitě můžete podívat na ty, co jsem třeba nenatočila a to je asi všechno. Užívejte si vlog. A ještě jsem chtěla říct, kdybyste se ptali, proč mám červený oči, spala jsem s čočkama, takže budu mít zase podrážděný oči celý týden. Neusínejte s čočkama. Potřebujeme najít nějaký trezor nebo nějaký skříňky, kam se vydáme jako batok, peněženky a takhle. Popadám na té atrakce. Je to tady hrozně pěkný. Jo, tak tady se asi nevykoupím. Jsme si nevzali žabky, ale nevadí, za to bude v pohodě. Tady taky lidi nemají žabky, skoro nikdo tady nechodí v botech. Koupila
jsem si ještě za 7 euro, což je dobrá cena. Kolik to je? 7 euro, to je něco 150 třeba, ne? 160. Koupila jsem si tenhle ten kryt na telefon, že jsme nevzali GoPro, že jsem říkala ne, že to nevadí, že jsme nejdřív chtěli jít na surf, a pak jsme se rozhodli, že teda místo surfu půjdeme do toho Siam Parku. Je to tady hrozně super, je tak obrovský Česlice. Takový, je to něco jako Tatralandie to je. Akorát úplně obrovitánská. Takže vám můžu natáčet nějaký atrakce. Že to kontroluje. Tady, Olej. Mind my business. Jdeme někde, jak to skončí. To si děláš prdel. To je tsunami. Tady máme ještě snack. Já jsem už opálená úplně, ale počali jsme si auto a jdem na výlet. Kekam. Jo? Tak jde bez nás asi. Přijeli jsme teda teďka k té sopce, ale venku je 10 stupňů, takže já vám nejdu vůbec. Ale vypadá to, že nejezdí ta lanovka nahoru. Nahoru se jede 8 minut asi zhruba, ale jako nejsou tady žádný lidi a vypadá to, že ta lanovka nejezdí. No. Thank you.
Cože? Jestli si teďka říkáte WTF, proč je ten písek žlutý, když je u vás na pláži černý? Tenhle ten písek je dovezený ze Sahary, jo. Jestli jste teda jako nevěděli.